na zub kousek trávy, po trávě se dobře tráví. Vlku, to je lež, vlci trávu nejedí. To holčičky nevědí, vědí Parilku, vědí, ale odkud nepovědí. Náš pes také trávu nejí, kosti on má nejraději. Já jsem vlk a ne pes, budu-li chtít, sežeru tě. Trávu si je smažli, chutě její plný les. Co pak máš v tom košíčku? Bábovku a kytičku. A kam neseš košíček? Svátku babice její nesu, už jsem přišla sem bydlí tamhle kousíček. Chceš-li já tě doprovodím, i neráda sama chodí. Čím pak je tvůj tatínek? Hádej dělá ohýnek, ten ohýnek ruděž, nekam dopadne nic se ne. Tatínek je myslivá. Aha, to je jiná věc. A kde pak je tuhle chvíli? Kousek odtud cviky střílí, tamhle u těch velkých stromů. Počkej na něj chviličku, už nemám čas, musím domů. A pozdravuj babičku. Už to jdeme domů. Řekli, že vystupuješ, ale díky uvnitř. Tam ještě nejsou holky. No úplně jedno. Jak se dolů dostanu, že se tam nechala. Musíš vydobít místo. Jdu dolů, tak ne, děkuji a říkali, to bylo jiné, ale vstupuju.